Nazdar psychopati. Ahoj. A dnešní video bude, řekl bych, odpověď na vaše časté dotazy, kde jsme se seznámili, jak jsme spolu dlouho a tak dále. Hele, takže začalo to tady. Chrudimi v muzeu na diskotéce. Bohužel teda je zavříno. Nicméně, tady se šlo někde dolů po schodech a tam vlastně byla taková brána, kde jsem teda hlídal, dělal jsem tam vyhazovače, to se psal rok 97. Kdy tady ten človíček mrňavej tam chodil ještě s dvouma kamarádkama a já jsem si samozřejmě hnedka vyhlíd jako od začátku, to bylo jasný. No a můžeš třeba říct tvůj první dojem, když jsi mě viděla, spatřila, jak jsem třeba vypadal, jestli si to pamatuješ ještě. Jo, měl jsem asi 117 kg, 115. No. Ale jako zase jsi mě zaujal, že byl jsi takový jako příjemný, dneska se s tebou povídala, nevím. Nevím, čuče. Já jsem dneska rozjížděl nějaký fórečky, to bylo jasný, že jo. Obcházel jsem ten parket, sledoval jsem jí. No a pak vlastně, ale můžeme pak říct dál, nebo to spíš ukážeme? Hele, já vám teda ještě ukážu to muzeum, kdy teda tamhle někde nahoře, počkej, já teď nevím, jakým to bylo v okně, jsme dokonce měli svatbu a hostinu. Ale to se dozvíte záhy. Takže lidi, viděli jste místo, kde jsem se tady s tím človíčkem seznámil a vlastně v 97. bylo to prosinec, jsem ji pozval na první randíčko, který bylo, pamatuješ si kde? Nebo první véča naše? Ale už tady jedeme. Já teda nevím, jestli ten bar ještě bude funkční. Hele, jmenoval se Dalibor. Dalibor, hele, já si to pamatuju správně. Takže by to teď mělo být tady někde po pravý straně. A proč vlastně točím dnešní video? Anči. Víš proč? Ale ráno samozřejmě moje žena krásná měla na stole květinu. Anči, můžeš říct, proč jsi tam měla? Protože zítra máme 18. výročí. Ale lidi, já si myslím, že to bylo... To bude tady. Jestli se ještě jmenuje stejně. To není ono. Tady to bylo, ne? Tady, ale už se to asi přejmenovalo. No, takže já teď aspoň zastavím. Takže správně lidi, zítra, ona to dneska je neděle, protože žena jde do práce na celý den zítra, to je 18 let, kdy jsem vlastně řekl ano a ty taky ano. To se dvě řekla ne, tak by nás dali. Hele lidi, pojďte se podívat, Anji. Takže to bylo tady. Kdy já si vzpomínám, my jsme seděli, hele, tady vpravo hnedka, u toho stolu, pamatuješ si to? Jo. A víš, co jsem si dal? Risotto? Nebylo, ne. Stolu. Hele, nevím přesně, ale vím, že tam bylo maso. A rýže, ty jsi vlastně jak nemohla, jestli jsi dal nějaký pohár se ovocem. No. Hele, a lidi, já myslím, že jsem to pak jako malinko dojel, protože jsem... ne? Co? Ten pohár, no, já jsem měla smysl. Hele, a vlastně tady jsem poprvé, vlastně bylo randíčko, řekl bych oficiální, když předtím byly nějaký trošičko takový mucinky v autě, malinký, jako by ne. A tady jsem poprvé řekl i svý budoucí ženě, aby se nastěhovala ke mně. Takže lidi, za chvilku vidíte dál. Takže lidi, blížíme se k místu, kde jsme před 18 lety řekli teda ano. Když jsem teda ženě tady připravil i malý překvapení, ale když jsem poslední ten album? Jo, ani nevím. Lidi, takže tady ten pučmelon jsem já, tady to je moje krásná žena a víte, kdo je tohleto? Tohle, lidi, to je Šrek. Hele, tady to je vlastně svědkyně Zojka, když Šrek byl můj svědek. Jo, takže půjdeme se podívat. Hele, zrovna kolega. Čau kámo, prosím tě, teď tady natáčím takový po stopách minulosti. Takže jsi ve videu, chceš něco říct? Jo, dobrý. Kolega Michal, jinak je teda volnej, taky. Jo, když tak já pokrám tvůj Facebook, jo? Hele, my jdem pokračovat, čau, ať se daří. Čau, čau.
Takže lidi, jedeme k radnici. Hele, a poznali byste mě, já jsem dokonce tam měl i vlasy, viď? Kdy pak teda řeknu takovou ještě příhodu s tvojí maminkou, to je docela vtipný, ne? Mm-hmm. Lidi, takže přijíždíme k radnici. Hele, já tady možná nechám auto, doufám, že nedostaneme tady nějakou pokutu nebo botičku. A jdeme vám ukázat, lidi, jak to tady malinko probíhal, nebo řekneme. Tak, hele, žena si furt prohlíží album. Toto se mi možná malinko dostal. Takže lidi, radnice v Chrudimi. Já si teda myslím, že bohužel bude zamčíno. Jo, ale i když. Tak, bylo to tady v tom okinku, nebo tady. Tady vlastně bylo to předsálí. Je to ono tady, Anji? Ano. A tady jsme řekli, jo, on tam nebude vidět, ano. Kdy, můžu říct, na svatbě jsme měli řádově, kolik Anji lidí? 35, myslím? Tak nějak. 35 lidí. 40, no. 40. Tady vlastně z těch dveří jsme vycházeli. Kdy, já tady můžu říct takovou příhodu zajímavou. Když jsem jel ještě, nebo šel jsem si pro auto, to jsem měl, víš, jaký auto jsem měl? Mercedes 190e. Hele, můžeš se mnou jít ještě takhle za ruku, budeme u toho mluvit. A já jsem vlastně ho měl u dědy na chatě, lidi, a já jsem s ním vyjížděl normálně a vyjel jsem do nějakého obrovského bláta a zahrabal jsem. A celý auto normálně od bláta. Takže ještě v tom kostýmu nebo v tom obleku, který jsem ani nemohl sehnat. Hele lidi, to byl problém, kalhoty sehnat, sako. Hele lidi, takže tady vám ještě ukážu takovou kašničku. Vzpomínáš, jak jsme tady dělali fotky? Vzpomínám. Hele, to bylo krásně, bylo sluníčko, úplně nádherný. 27. února. Lidi, normálně bylo snad, já nevím kolik stupňů, určitě 10 stupňů, sluníčko, úplně den jak malovaný, takže asi Bůh tam nahoře to chtěl nebo nám psal. Takže říkám, tady byly fotečky. Dál, můžete ještě poprosit o tvoji krásnou ručku. Jsme další fotky dělali. Tady u toho kostela, nebo před kostelem. Teď vlastně můžu říct krásný kostel. Ale nevím, jestli tam, možná se tam podíváme ještě i dovnitř. Kdy jsme na těch schůdkách, tady byly vyskládaný. A pak jsme šli do ateliéru ještě, na focení. Tam se strašně potil. To bylo tamhle. No jo, ale lidi, furt jsem měl hlad, jo. Říkám, v té době jsem měl asi 116 kg. Takže na tady těch schodech, myslím, že dokonce někde tady jsme my spolu stáli ve středu. No. Máme i fotografie, kolem nás partička vlastně svatebních hostů. Hele, můžeme ještě se podívat tady dovnitř, jestli tady bude otevříno. Já myslím, že můžeme, ale hele, neděle všechno zavřený. Jinak ještě bych měl takovou příhodičku. Hele, zrovna cinkaj. Kdy maminka ženy přijela vlastně z Ukrajiny na svatbu, no a žena jí posílala fotky ze závodu, nebo po závodech v kulturistice, kde jsem šel do 90 kil, byl jsem tam opálený, nebo namazaný, vyrýsovaný. No a teď vlastně přijela na svatbu, kdy já jsem ještě šváru, Juru, vyzvedával jsem je na nádraží v Hradci, oni přijeli autobusem. No a tam přijel, že jo, normálně medvědem a teď 116 kg. Obrovitánský pučmeloun. 107. A hala, co řekla tvoje žena? Žena, sorry, tvoje maminka. Já už jsem z toho normálně blbý lidi, so ráč. Ne, ona byla no. Taková jako by divná, jako no. Moc jako nemluvila. Počkej, pojď sem, řekni to. A pak až doma, že jo, po obědě, se mě zeptala, nebo jestli se může mě zeptat na něco, tak já, že jo, byla co, lidi, na co? Divná, říkám, co pak se děje a to ona, já se jenom chci zeptat, to je pořád ten, ty dvě snobery, co jsi mi posílala fotka, já, ano, to je ono. Oni byli trošku zaražený, oni mě nepoznali. Já jsem mysleli, že já se beru jinýho chlapa, jo, takže. Ale a lidi, dnešní video, nebo dnešní výprava, řekl bych, za minulostí nekončí. No a za chvilku uvidíte, kde se můj krásnou ženu požádal o ruku. No a vlastně jak? Takže jedeme. Jinak lidi, teď se nám ještě vybavila taková jedna příhoda, řekl bych, zajímavá a veselá. Kdy tady
vidíte tu fotku. A vlastně Pepa Cachů. Zdravíme, Pepo. Ahoj, Pepo. Tam rozbil talířek, kde já jsem dostal lopatku a košťátko a měl jsem to zamíst lidi. Ale bohužel, co se stalo, nebo co se přihodilo? Můžeš to říct ty? Takže, jsme si ten talíř, takže vždycky zamet. Teď jsme tam měli jednu Helenku ze Skuče. No. A ta skválně vždycky takhle do toho kopla. Kopla mě vždycky do lopátky, no, tak jako díky. A snad asi pětkrát. Už byl jako vztekli docela, už bylo teplo, už funěl. Měl jsem hlad. A měl hlad. A najednou, jak se ohejbal, jak chtěl to zamíst asi po pátý, tak mu praskly kalhoty. Ale lidi normálně v rozkroku, jo, to bylo docela jako vtipný, jo, takže pak jsem všude chodil a měl jsem takovou obrovskou díru na pozadí. Takže lidi, za chvilku uvidíte to místo, kde jsem si, no uvidíte co. Takže lidi, my jsme se přesunuli na místo, kde jsem požádal moji krásnou ženu o ruku a vlastně nacházíme se v lese. Zdechovice u Přelouče. Je to teda od Chrudimě asi 30 km, kdy jsme i zaspomínali po cestě na, řekl bych, starý časy. A lidi, teď vám ukážu úplně přesně to místo. Takže to je tenhle ten mech. Tenhle ten mech. Ono teda víc. Ono teda bylo víc. Hele, a ještě vám teda řeknu, jak to bylo. Bylo to říjen, kdy jsme šli na houby. Teď teda nevím, jestli jsme nějaký našli nebo ne. Nicméně, já jsem všechnu svačinu usnět, byl jsem hrozně unavený. Takže říkám, někde si potřebuji lehnout, abych si odpočnul. Takže jsem našel první mech, tenhle ten, kdy jsem si lehl a právě na tomto místě požádal moji budoucí ženu o ruku. Co jsi třeba řekla? No, já jsem na něj koukala. Ty jsi asi řekla, co se zase válíš? A ona mě furt říká, ty se furt jenom válíš, furt žereš, to je hrozný, chodíš jak zpomalený film, to si pamatuju. No a já jsem si teda lehl a to jsem takticky, abych si odpočnul a malinko jakoby zmát ženu, požádal o ruku. Ne, ty jsi, no jako požádal o ruku, řekl. Vemeš se mě? Já jsem si lehl a říkám, jako já jsem si lehl a říkám, lásko, nechceš si mě vzít? No, tak. Jo, a za, že jo, únor, to je kolik? Listopad, prosím, ten únor, za 4 měsíce jsme stáli na radnici. No. Hele, Anži, můžeš se ještě postavit? A já mám ještě pro tebe takový malý překvapení. Nevím teda, co na to řekneš, jo. Můžu tě poprosit, abys takhle podržela selfie tyč. Já si na to teda sundám brýle, jo. Podívám se do mé levé kapsičky. Oh, kde to už známe. Přišel? Můžu ukázat dopis lásky pro moji ženu. Otevřeš si ho ty, nebo to mám otevřít já? Ty. Já už jsem ho teda jako viděl. Tak ty. Takže lidi, ještě třeba na začátku řeknu, že dopis lásky najdete na jejich stránkách, kdy pokud si někdo objedná, a může to být pro kohokoliv, narozeniny, výročí, anebo jen tak, tak vlastně výtěžek, když tam dáte kód psychopat, 30% půjde pro lidi bez domova. To si myslím, že je záslužný a díky teda majiteli za tuhletu nabídku. Jo. Takže to je takový dopisáček, kdy vlastně tam si můžete vybrat obálku, text a tak dále. Já nevím teda, jestli to lidi zvládnu, mají přečíst. Aby to měla správně, že jo, otevří žena. Já jsem teda vybral takovýhle papír. Říkám, tam se může vybrat různý papíry. Hele, a vevnitř, to vám ukážu. Víš, kolik těch srdíček je? Podívej se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Víš, proč to je 7? Naše šťastné číslo. Hele, měli jsme i sedmičku, byt. 27. jsme se brali, já teda jsem se narodil 77, moje žena, to vlastně nebudu říkat, ale vlastně nás provází sedmička, jo.
Takže i proto 7 srdíček. Ježiš, děkuji. A ten... Je, a už to spadlo. Počkej, já ho seberu. Aha. To je pro štěstí. To byl jako ten střípek, pamatuji, že ho mám ještě uložený. Bílej střípek vlastně z toho talířku, kdy jsme si uložili a máme ho pro štěstí. Já to nevím, kde ho máme. Hele, takže ten dopis je malinko delší. Já teda nevím, jestli to zvládnete vydržet. Takže, moment, já si to tady ještě uložím do kapsičky. A půjdeme na to. Vydržíš to držet? Ano. Má milá Anži. Začíná to zajímavě. Dnešním dnem je to 18 let, co stojíš po mém boku jako manželka. Ono to teda jako bude zítra. Nikdy nezapomenu na ten moment, když jsem tě spatřil poprvé. Byla jsi tak nádherná a já věděl, že chci, abys byla mou na pořád. A toho dne před 18 lety si ze mě udělala šťastného muže, když jsi mi řekla... Ano. Je to tak? Je to tak, lidi? A stala se mou manželkou. A tyto dva dny zásadně změnily můj život k lepšímu. To je ale pravda. Ale já bez ní, jo, já nevím, kde bych vůbec byl teďkon. Co? To nevím. Jsi anděl na mém rameni, který mě usměrňuje a vede správným směrem. Jsi nejúžasnější žena, kterou by si přál mít každý chlap. Jsi laskavá ke mně i k druhým. Tolerantní k mým koníčkům a k mé druhé osobnosti. Psychopata, lidi. To je jako zajímavý. To je zajímavý. Jsi nádherná, neustále usměvavá. Což je pravda. Jsi citlivá a něžná, ale přitom jsi jeden z nejsilnějších a nejobětavějších lidí, co znám. Miluji tvůj zápal, který dáváš do záchrany pejsků, teda oba, a vím, že za poslední jídlo by si raději nakrmila pejsky, než sama sebe. A to je pravda. To je pravda. Lidi třeba, můžu říct na Ukrajině, že na moje všechny peníze utratí pro pejsky. Jo? Kdy vlastně oni se i tam trošičku smějou, že jim kupuje drahý salámy a tak dále. Takže jak je žena na Ukrajině, tak pejskové se mají lidi dobře. Takže, kde to jsme to skončili? Miluji tě za to, jak jsi se za mě postavila a bojovala. Víš, co ti myslím? Ano. To ti fakt jako nikdy nezapomenu. Budu tě ctít a milovat. Vždy jsi mě podpořila a já zjistil, že jsi jediný člověk, kterému mohu věřit, lidi. A to já teda nevím, komu vy věříte, ale já fakt v dnešní době už věřím jenom tobě. Fakt už nikomu nevěřím. Fakt, že ne. Tak, díky tobě vím, kdo je skutečný přítel a nejsem si jistý, zda ti někdy budu moct dostatečně poděkovat. Udělal jsi pro mě mnoho a já si toho moc vážím. Ty jsi vše, co může muž od ženy si přát. Jsi vše, co jsem kdy chtěl a co jsem si kdy přál. Děkuji ti, že 18 let děláš nejšťastnějším člověkem. Proto ty jsi má láska, ty jsi můj sen, na rukách tě budu nosit každičký den. A ještě úplně lidi na závěr. Miluji každý kousíček tebe, jsi mé světlo. Děkuji za každý den, který mohu být po tvém boku. Tvůj Aleš. Já se teda lidi malinko omlouvám, že to bylo delší. Jinak ten dopis je teda pro tebe. Děkuji. Díky. Moc krás. A mám tady úplně závěr. Závěr dnešního videa. Když se teda podívám do mé pravé kapsičky. Můžeš mě ještě prosím to podržet? Lásko, já bych si teda klek, lidi, ale zaprvé nechci mít mokrý kalhoty, takže budeme zdát, že jsem si klek. Ježiši. No. Lásko. Dám ještě mi ještě jednou. Ano. Ale tak jsem tady jako nevěděl. Ale lidi. Pádečku. Já teda doufám, že jsem vybral správně, protože tvoji velikost no. Vím. To... Že se ti bude líbit a je to trošku ty i symbol, je. Nebo symbol to, co k tobě cítím a doufám, že se mnou budeš minimálně další 18 let. Ty brďo. A nevím, jestli se teda vejde. Jo? Já jsem viděl samozřejmě velikost svý ženy prstíčku.
Můžeš ukázat? Krásný. Lidi. Ježiš, děkuji. Jsem rád, že tě to teda malinko aspoň teda potěšilo. A co bychom řekli na závěr? Lidi, važte si svých blízkých, važte si svých poloviček a zkuste jí říct, a to nemusí být ani výročí, může to být během prostě všedních dnů, miluji tě, prostě miluji tě. Přesně tak. Mějte se krásně a dneska teda řekneme na závěr co? Teď nevím co. Pozdrav. Jo, pozdrav. Slunce v duši? To bylo blbý. Hele, mějte se a čau. Mějte se hezky. Čau.